ráda. Klasika. Všem. Samozřejmě, že to nevyhodím. Mandar na seleção.
Můžete mi některý z vás, líných, neschopných, nekompetentních úřednických zmrdů, vysvětlit, kam můžu vyhazovat svůj stříděný odpad? Dnes je 25.11.2020. Tuto situaci řeším od roku 2015. Natočil jsem několik videí, poslal jsem mnoho stovek zpráv úřadu městské části přes jejich aplikaci. Používám pravidelně aplikaci mobilní rozhlas, zlepšíme Česko. Nefunguje nic. Píšu i datové zprávy, buď nikdo neodpovídá, pokud odpovídá, tak výmluvy, lži, obcházení a podobně. No, zkrátka z úředníků neřeší nikdo nic. Nefunguje ani ministerstvo životního prostředí, nefunguje úřad městské části Prahy 13, nefunguje magistrát hlavního města Prahy, nefungují příslušné odbory těchto úřadů, odbory životního prostředí, odpadové a tak dál. Nacházíme se v Praze 13 na Velké ohradě, což jsou stodůlky. A zde naším nejvlivnějším, největším úředníkem, naším takzvaným zastupitelem, je pan David Vodráška za ODS. Můžete vidět každý den, respektive 3 až 4 dny v týdnu, na stodůlkách v Praze 5 jeho práci. Jsou totálně neustále přeplněné kontejnery na papírový odpad. Neustále, to, co tady vidíte, je ještě nic. Viděli jste u ostatních stanovišť něco málo, bylo to mnohem horší. Každou středu je to přeplněné a odpad kolem každou středu. Znečišťování životního prostředí jako hrom, Prokopské údolí, nepořádek všude, tady všude, kam se podíváte, spousta odpadků. Dobře, papír dejme tomu, ten se nějakým způsobem rozloží, pokud je to čistý papír, ale opět, když se podíváte sem, to samý kontejner na plastový odpad, totálně přeplněné, velké, malé kousky. Jo, prostě nemáte kam vyhodit odpad. Tady je přeplněný kontejner na sklo, to se také stává tak dvakrát do měsíce. Také naprosto nedostatečně vyvážené, když se podíváte po okolí, teď je teda tma, ale může se sem kdokoliv přijít podívat. Nemusím nic nějak extra dokazovat, těch důkazů je mraky, videí je mraky, fotografie je mraky. Na aplikaci Zlepšeme Česko, zmapuj.cz, když se podíváte na mapu stodůlek Prahy 13, tak uvidíte stovky incidentů, které jsem sám osobně nahlásil, nepočítaje mnoho dalších lidí. Úřad městské části Prahy 13 tyto incidenty záměrně a úmyslně ignoruje. Říkám to s plným vědomím, co říkám, není to názor, je to fakt, mám k tomu nespočet důkazů. Záměrně a úmyslně to ignoruje. Jediné řešení, co se teď stalo po těch letech, nebo co se občas stane, samozřejmě zvýšení nějakého odvozu se neděje. Jediné, co se stane, je, že občas vymění den svozový. Třeba ještě nedávno, před měsícem, před dvouma, tak fungovalo svážení každé úterý a každý pátek. No a v sobotu večer už to vypadalo takto, v neděli to bylo úplně konec, v pondělí to, jako jsme byli na smetišti Velká ohrada jako takový, v úterý se to odvezlo, potom nějakým způsobem do toho pátku to dejme tomu šlo, v pátek se to odvezlo. Co se teď stalo je, domníval jsem se, že se navýšil svoz, protože posledních 14 nebo 3 týdny tak se sváží v sobotu, ale jak jsem se tento týden dozvěděl, tak se opět nic navýšilo, nic se nevyřešilo, jiné, co se změnilo je, že už se nevyváží papír v úterý a změnilo se to v sobotu, čili pořád se papír evidentně odváží pouze 2 dny v týdnu. Takhle to funguje, takhle fungují vaši volení zastupitelé, kteří si tam volí své vlastní úředníky, tak to funguje zastupitelská demokracie v úzovkách. A především to takhle funguje, jsou občani, takzvaní alibisti, podívejte se na definici pojmu toho slova, kteří se domnívají, že si jednou za 4 roky někoho zvolí a že to něco vyřeší. Není tomu tak. Já vám děkuji za pozornost a stejně s tím nic neuděláte, ale minimálně to poslouží aspoň pro žurnalistické účely. Děkuji vám. Hezký večer. Rozhodl jsem se ještě následující den, to jest v pondělí 30. projít stanoviště Velké ohrady, aby byl ten nepořádek vidět pěkně z ostra, za dne. Já vím, že to nic neznamená, ale 11.05, 30. listopadu. Kontejnery na papír odvezeny nebyly, budou vyvezeny pravděpodobně až ve středu. Plasty vyvezeny byly, sklo vyvezeno nebylo a nebude nějakou dobu. Přece chtělva Janského Klausova křižovatka, vidíte sami. Musím říci, že jsem v skutku nemile překvapen. Včera večer jsem tu byl, abych zadokumentoval
a informoval o tom, jak se nevyváží na tomto stanovišti papír už přes týden, jakože vůbec. Přitom tady vozidlo jezdí a vyváží jinde na jiných stanovištích kontejner na papír. A dnes, kdy již byl vyvezen kontejner na plast, na křižovatce přece chtělo Janského. Předpokládám, že i jinde na jiných stanovištích. Tak zde se nevyvezl. Vypadá to, že před poliklinikou Praha 13 jaksi se vyvážet přestalo všechno. Takže tady se už nevyváží vůbec. Jo? Kontejner na plast, přeplněný nepořádek kolem kontejneru. Nikdo nepřijel, aby aspoň ten kontejner, když už ne ten nepořádek, kolem něj vyvezl. A aby lidé mohli začít hazovat odpady do vyvezeného kontejneru. To se nestalo a dít evidentně nebude. Tak toto už je skutku zajímavá práce úřadu městské části Prahy 13, odboru životního prostředí, odpadového hospodářství a zejména tedy voleného Davida Vodrážky, starosty, který je také o tomto informován. To se musí nechat, to je v skutku zajímavé. Nevím, jakého většího důkazu ještě je třeba, aby to bylo evidentní. Samozřejmě odpad všude, kam poletuje, nemusíme natáčet, to je jasné, když se vzedme vítr. Takže tak to vypadá stanoviště před poliklinikou Prahy 13. V pondělí 30.11. 11. krátce po 11. hodině. Stanoviště Janského Kurzova. Můžeme vidět. Plast vyvezen. Sklo nikoli, samozřejmě. A papír, tak to tady bude minimálně do středy. Okolí, pouze blízké. Ano, Janského Kurzova okolí. Toto je okolí kontejneru na směsný odpad. Mimochodem toto okolí nebylo dobře uklizeno při posledním čištění silnic. Bylo uklizena tak polovina. Takhle to tady vypadá. Tak to vypadá stanoviště na směsný odpad. To je ještě dobré, bylo to tu mnohem horší nedávno. Místního SVJ Janského 2419. Potažmo Janského 2418. Ale tomu se tolik nevěnujeme. Věnujeme se zejména kontejneru na tříděný odpad nyní. Teď přes den si těch stanovišť procházíme více, aby bylo vidět, že skutečně není kam vyhazovat papír po celé Velké ohradě Janského Prusíkova. SVJ Janského 2437/15. Tak to se stará o své stanoviště kontejneru na směsný odpad. A nejen toto SVJ, ale především úřad městské části Prahy 13, který nepokutuje toto SVJ, některá ho neřeší. Jak jinak? Janského 2441/7 a Janského 2440/9. Janského 2444/1, tento kontejner je naštěstí pouze plný, v uvozovkách pouze. Tak to nějak vypadají ta všechna křoví, o kterých jsem hovořil, ano. A to nejen zde, to v Prokopském údolí a to takřka všude. A to vlivem nevyvážení odpadů. Ne, protože by lidé byli čuňata, že by odhazovali odpadky do přírody, do okolí místo do kontejnerů nebo do košů, ale proto, že máme nekompetentní úředníky na úřadu městské části Prahy 13, na magistrátu a obecně naše státní zaměstnance. Ano. To jsou veškerá křoví, to není jenom toto. To můžete vidět skutečně všude.
Nacházíme se přece v Tělce na začátku, by bylo vidět. Ano, ještě tak, kdo se stará o stanoviště kontejneru na odpad směsný. Toto SV je. A takto se o to stará samozřejmě i úřad městské části Prahy 13, který má toto na starosti, aby to kontroloval, neboť pozemek pravděpodobně jako většina ostatních je v držení magistrátu hlavního města Prahy a úřad městské části Prahy 13 se o to má starat. Zde můžete vidět kontejner opět plný na papír, nevyvezený, ulice Přecechtělova Pavrovského. Vidíte dobře, kde. Toto stanoviště je rovněž velice vyhlášené. Mohli jste vidět před rokem, kdy se odpad nacházel i na silnici. Ano, to opět kovy, pochopitelně. Opět sklo. Tak tohoto odpadu, takhle, co ho zde vidíte, tak si představte tak 10x tolik všude po ulici. Máme nafoceno a uloženo přes aplikaci Zlepšíme Česko mobilní rozhlas. Kde se to nachází, můžete vidět úplně jasně. Nevyvezeno. Toto je prosím pěkně plný kontejner na papír v ulici Bašteckého. Tady si nedaleko projdeme pro ilustraci jedno velmi tenké křoví, které na pochytávání odpadů stačí. Jak na to nesvítí slunce, to není dobře vidět, ale hned to napraví třeba tato skutečnost. Ano, z této strany je to trošku lepší. Toto není vůbec uklízené. Křoví se totiž neuklízí na stodůlkách minimálně nikdy. A to ani při čištění komunikací. Nikdy se neuklízí. Jo. No, si tady jsem ani neviděl toto dříve, než jsem to tu prošel. Vypadá to v skutku zajímavě. Jo. Takže takto se o to vaši volení i nevolení zástupci nestarají. Takto vypadají veškerá křoví, jakože úplně všechna, minimálně na pražské velké ohradě. A pak, když půjdu z toho křoví pryč, tak stačí jít tady po zelení a vidíte to všude. Prostě člověk jako neandertálec, homo debilis, nebo spíš homo idiotus, a rozhodně ne jako homo sapiens. Sapiens ještě dvakrát za sebou. Jo, tady vidíte, že skutečně ten nepořádek je na každém kroku. Toto jsou naše stodůlecké dvě věže a přesně tak jako dvě věže lžou naši zástupci, naši zaměstnanci. Tak to vypadá totiž jejich práce v křoví dalším, kousek od toho předchozího. Všude papíry, plasty, plechovky, sklo, všechno možné. Jen ne zeleň. Tady rovnou plynule přejdeme k dalšímu plnému kontejneru na papír. Číslo si zaznamenáte. Není naštěstí přeplněný, je pouze plný, v úvozovkách opět pouze. Abychom se mohli vrátit zpět na silnici a podívat se, jak to tu příjemně vypadá a jak to místním občanům nikterak nevadí, protože se nikdo neumí ani zapojit byť do takového jednoduchého primitivního aktivismu, jako je zájem o své okolí. Na obzoru vidíte poslední plný kontejner na papír a zde odpady. A hned vedle
kousek, ani ne půl minuty cesty, můžete vidět další křoví, které je napěchováno odpadem. Papíry, plasty, plechovky, sklo, zkrátka všechno, co si úředníci městské části Prahy 13 přejí, aby tu pro nás bylo ke koupání. Přesuneme se k dalšímu stanovišti na papír, zkusíme tamhleto. A tím dalším stanovištěm není nic jiného než křižovatka Drimlova Janského, kde naleznete opět přeplněný kontejner na sklo, mimo jiné. Přeplněný kontejner na kov, které jsou přeplněny na velké ohradě úplně všechny, tudíž není kam vyhazovat sklo ani kov. A jdeme teď nahodile ke kontejneru na papír a podíváme se. Vypadá, že by první možná... No, skoro. Dobrá práce. Dnes jsme narazili na první kontejner, který není přeplněn. Gratulujeme. Jen tak mimochodem, tak to se o kontejnery na směsný odpad stará SV je zdejší. Toto už tady také nějakou chvilku je. Janského 2372/87. Jak jinak, než že opět neřešeno úřadem městské části Prahy 13. Nepokutováno, nekontaktováno, naprosto neřešeno. A pak, že nejsou peníze. Pokud by se vybírali pokuty za tyto věci, tak by peněz bylo dost. Peníze jsou, ale nejsou kompetentní úředníci. A už vůbec nejsou zodpovědní občané. Tady se můžete podívat, jak vypadá jedno křoví, jaké jsme nahlašovali před rokem poprvé, a ke kterému jsme volali městskou policii. Je to křižovatka Kurzova Janského. Nijak neřešeno. Rok. Kurzova Janského, respektive spíše Kurzova, nadále vypadá takto. Nápojové kartony nevyvezeny. Máme zde další kontejner na kov, nádobu. Nevyvezená, nevyvážená. Podíváme se na papír. O, samozřejmě, jak jinak, nevyvezeno. Ano, nevyvezeno. Velice dobře víme, kde se nacházíme. Přes ulici nemůžeme vidět nic jiného, než opět přeplněný kontejner na sklo, jak jinak. Stejně tak jako dnes, 30. listopadu, všechny kontejnery na sklo. A tak toto vypadá tady v podstatě. Tento nepořádek je tu také na denním pořádku. To není pouze v neděli, to je non-stop. Jednou za čas to někdo vyveze, jenom ty základy, ale pak to začne koupit znovu. Místo toho, aby tady byla nějaká kamera, nějaký zájem, pokutování místních SVJček 2374/23 a naproti 2200/24, z čeho by šlo hodně peněz do státní kasy, tak nic takového se samozřejmě neděje a dít nebude. Správně. Tak, na tomto stanovišti jsem také včera večer byl a jak můžete vidět, není vyvezeno. Autobusová točna. Budeme pomalu končit, abych vás neunudil k smrti. Stejně vás to nezajímá. Tak se podíváme ještě na jedno známé stanoviště. Tady vidíte opět sklo plné. Je to ulice Borovanského. A toto je také velice známé stanoviště, kde se nachází velice často nepořádek, jaký jsme v minulosti taky dokumentovali jako organizace. No dobře, konkrétně já jsem ho dokumentoval. Jo, takhle to vypadá, to, co jsme tady včera procházeli, což můžete vidět za tmy. Takhle to tady vypadá pořád a toto ještě nic není. Toto je tady málo obvyklé, většinou to bývá mnohem horší. No. To je stanoviště zdejších SVJ, které také úřad městské části nikterak neřeší. Nikdy. Nepokutuje,
neřeší. No a tady je ten kontejner přeplněný na papír další Janského, Borovanského. No a tím bych to asi pomalu snad ukončil. Ne, ještě se podíváme blíže ke vstupu do Prokopského údolí. Tam jsem také včera něco viděl, tam jsem zatím nedošel. Tak na závěr si zdokumentujeme ještě ono místo. No dobře, tak ještě ne. Tak ještě Janského 2233/57. Jo, a tady jsou ty kovy, ano. No a tady máme ten závěr. Klauzovku. Dnes tu nepořádek není, byl vyvezen plast. Včera večer tady toho bylo plno, ale nechtělo se mi sem chodit. Kontejner ku podivu plný není. No tak bodeď by byl, když tady toho moc není, ale... No... Sklo, no. Takže asi tak. Argumenty k tomu, že si člověk může popojít někam, kde by mohl vyhodit svůj odpad, pokud je jemu blízký kontejner plný, je poněkud lichý. Přijďte se podívat skutečně v neděli. To je šťavnaté. Pondělí bývá lepší, o tom se ostatně zmiňuji. Neděle a středy, ty jsou šťavnaté. Já vám děkuji za pozornost a pro tuto chvíli to vše. Pokud nebudu muset, tak za prosinec nic nebude. Pokračovat budu asi odpovědí na datovou zprávu úřadu městské části Prahy 13 a v dalším informování magistrátu a dalších úředníků, kteří s tím ale pochopitelně vůbec nic neudělají. Budu rád, pokud vůbec něco odpoví, i když to budou opět jenom prázdné fráze, výmluvy a lži. Toto je místo, kam občas chodívám na procházku, vstup do Prokopského údolí, cestu na Barrandov si užívám obklopen tímto. Tady jsem ani nebyl. Jak říkám, je to opravdu všude. Tady si to seběhnem. Jo, na YouTube kanálu jste to mohli vidět z předchozích let, kdy jsem si prošel rovněž celou velkou ohradu až z Nových Butovic tímto místem, takřka téměř, a mohli jste vidět, jaké jsou následky po neuklízeném, neřešeném odpadovém hospodářství našimi úředníky a především alibistických voličů. Toto, co dělám, může dělat každý z vás, i ten, kdo nemá takřka žádné informace. To nejmenší, co můžete udělat, je vzít kameru nebo foťák, použít kameru ve svém fotoaparátu nebo mobilním telefonu, procházet tato místa, posílat je vašim úředníkům, sdílet je na sociálních sítích a přidat se třeba do skupiny Za čistou Prahu, kterou vedu necelých čtvrt roku, kde už je něco přes 100 incidentů z Prahy 13 a Prahy 5, o kterých úřad městské části velice dobře ví, ač je některak neřeší, což jsme si už řekli, ale opakování matka nutnosti, žel ne moudrosti, ale nutnosti, jako ve škole, jako dětem, nebo do skupiny Za čistou Ostravu kolegy Davida Ponížila, jenž vede boj s úředníky v Ostravě, kteří se chovají naprosto stejně a také nic nějak neřeší. Opravdu bych velice rád a ocenil, abych se takto procházet mohl v čistém prostředí, ale toto prostředí vám současný režim nedokáže nabídnout. Mějte se tedy hezky, teď dám na nějakou dobu pokoj a snad v roce 2021 hold budu muset asi zase pokračovat. Té práce není málo. Místo toho, abych si udělal čas a prošel se venku, když je hezky, dal si oddych, tak prakticky při každé příležitosti něco dělám. Dnes jsem venku hodinu, mám pauzu, no a místo toho, abych si užíval okolí a kochal se,
tak se kochám skutečně jenom zase plasty, papírem, nepořádkem, zamořeném životním prostředí, vámi občany a vašimi volenými nekompetentními úředníky. Protože to, co si volíte, je pouze odrazem vás, vaší osoby. Neboť nám vládnou ty nejhloupější z nás a ty nejneschopnější z nás. Naschledanou.